Nedělní ligový duel s Českými Budějovicemi se hraje výjimečně již ve 3 hodiny odpoledne. Naši borci v domácím prostředí neberou nic jiného než vítězství. Pane Uličný, v minulém zápase na Žižkově jste kvůli široké maratce musel mírně improvizovat se sestavou. Jaká je situace teď před Budějovicemi? Situace před Budějovicemi je trošinku ještě horší, protože odešel na dlouhou dobu Karel Večeřa, který má nějaké zranění kolena. Stejně tak je netrénoval celý ten Baláš, takže pravděpodobně nastoupí jeden z dvojice Šural nebo Borák na hrotě spolu s Markem Heincem, no a ostatní věřím, že budou všichni zdraví a navíc přibude náš playmaker Tomáš Polák. České Budějovice mají pod koučem Tobiášem sérii 6 zápasů bez prohry. Co o této bilanci soudíte a dá se z toho vyčíst, s jakou taktikou přijedou k nám? Tak určitě pod Pavlem Tobiášem, to je velice zkušený trenér, tak vlastně ještě neprohráli. Zase na druhé straně mají jenom jedno vítězství, ale hodně remis a u nás budou chtět určitě podat takový výkon, aby tady bodovali. To znamená, předpokládáme, že budou výborně bránit, mají na to hráče a budou se snažit o nějaký protiútok, který by nás trestali, takže na tyhle dvě věci se musíme připravit. A jak jste řekl správně v úvodu, musíme dělat všechno pro to, abychom po té sportovní stránce, abychom tady vyhráli, protože s tím pádem bychom zůstali tam nahoře, a což chceme před dalším těžkým utkáním, který nás čeká na Slavii. Takže ti hráči, co tam půjdou do té hry, tak musí podat svůj maximální takový výkon. Nemyslím jenom po té stránce morální, jako v té bojovnosti, ale je tam hodně hráčů, kteří umí kombinovat. Mám na mysli Liru, Střeštíka, Polácha, Heince, Marečka, že jo? Takže věřím, že tady ty konstruktivní hráči, že vytvoří řadu dobrých věcí dopředu a že nějaký ten gol dáme a že vyhrajeme. Díky, ať se daří. Prosím. Marku, tebe v neděli čeká antré před domácím publikem. Fanoušci asi na tebe budou hodně nažavení. Jak by ses jim chtěl ukázat, jak se na to těšíš? Tak tady nejde jenom o mě. Tady my musíme vlastně vyhrát, protože musíme potvrdit ten bod ze Žižkova. Pro takovou tu pohodu v té kabině je důležité, aby jsme vyhráli. Jak si pochvaluješ spolupráci s ostatními technickými hráči v sestavě, třeba s Markem Střeštíkem, s Tomášem Poláchem, jak vám to jde spolu? Tak spolu on tekom nehrál, takže jsme spolu hráli jenom jeden zápas a říkám, hráli jsme dva zápasy a máme 101 bod, musíme teď vyhrát a uvidíme, tam nejsou jenom dva hráči, tam na tom hřišti nás 11. Sleduješ nějak výkonnost soupeřů našich, víš něco třeba o Českých Budějovicích, jakým stylem hrají, s čím tady asi budou se snažit vyrukovat na nás? Tak nějak to nesleduju, samozřejmě si myslím, že v tomto utkání jsme favoriti a že asi přijdou spíš s defenzívou než s nějakým hrozným útokem, takže strašně důležitý bude dát prostě gól a potom snad to otevřou a bude to dobrý. No. Díky, ať to vyjde. Jo, děkuju. Marku, ty jsi aktuálně náš nejlepší střelec se 3 zásahy. Máš další schovaný na zápas proti Budějovicím? Tak doufám, že se trefím, ale pro nás bude hlavně, ať vyhrajem a ukážem dobrý výkon. Při současném stavu našich útočníků, kdy je většina z nich zraněných, tak asi na tvých bedrech a možná na Markovi Heincovi bude, abyste nějakého toho góla dali. Jak si pochvaluj spolupráci s Márou? Tak Mára je výborný fotbalista, já jsem ho obdivoval, je mladý kluk a na Žižkově jsme hráli, se nám dařila kombinace, takže si myslím, že je dobrá. Spolu s Tomášem Poláchem a ještě Lukášem Marečkem jste v záloze vlastně 4 takový tvořivý techničtí hráči. Neperete se tam trošku o ten balón, nebo spolupracujete tak, jak to má být? Tak já si myslím, že jo, ten na Žižkově jsme se to tam dali a to je o tom si vyhovět a já si myslím, že i Tomáš Polák, Marek Hain jsou kvalitní hráči, my to hrají z jedničky, takže si myslím, že není problém. Díky, ať se daří. Díky.